Vůně zelňaček se line po celých Velkých Bílovicích. Opět velký počet zúčastněných týmů, dokonce až ze zahraničí a k tomu krásné počasí, to vše dohromady je zárukou skvělé společenské události. Dneska se tady uskutečňuje 11. ročník soutěže ve vaření zelňaček. Máme tady 24 týmů, které přijeli i ze sousedního Slovenska a jsme moc rádi, že po dvouleté odmlce nám mnoho týmů zachovalo přízeň a opět to tady v takovém hojném počtu soutěžící. Máte i degustační komisi, z koho se skládá? Degustační komise se skládá z řad odborníků, to znamená kuchařů, potom jsou tam nějaké členy zastupitelstva, máme tam i ze spřátelné obce Šenkvice své zástupce a potom jsme tam uvolnili i 3 místa pro veřejnost, tak to znamená, že kdo se chtěl přihlásit z řad veřejnosti, tak mohl být taky samozřejmě členem hodnotící komise, aby to opravdu skutečně ten výsledek byl co nejobjektivnější. Týmy musely odevzdat misky se svým gurmánským výtvorem ve 12 hodin hodnotící komisi. No a protože Velké Bílovice jsou hlavně městem vína, jednotlivé misky se vzorky byly označeny názvem odrůdy, aby hodnocení bylo co nejvíce anonymní. Mezinárodní komise tak ochutnávala zelňačku od Millera Thurgaua či od Cabernetu Sauvignona. Komisi jsme také přepadli při hodnocení. Že jsou s tím zajímavý, jako každá jinačí, jedna je sládější, jedna kyselější, jedna víc pálí. Ale zatím to není vůbec špatný. V čem je rozdíl mezi zelňačkou a kapusnicou? V podstatě žiaden výrazný, základom je vždy kapusta, sladkokyslá chuť, meso, udené, klobasa a už potom sa medze fantazii nekladu. Odkud se týmy přihlásili? Máme tady samozřejmě místní, ale jsou tady i soutěžící z Nové Paky, z Opavy. Máme tady z naše přátelské obce Šenkvice, z Pezinku. Je to takový různorodý a jsme za to moc rádi. Za obecní úřad máte taky svůj tým? Ano, i naši zaměstnanci vytvořili svůj tým z řad technických pracovníků, takže taky tam je takové nadšení. A je tady atmosféra skutečně výborná. Vyhodnoceny jsou poté 3 nejlepší týmy a probíhá také vyhlášení nejnápaditějšího stánku, který určí kulturní komise města. Co dalšího tady lidi můžou zažít? Takže tato soutěž je ještě spojená s vánočním jarmarkem, takže tady spoustu stánků, který nabízí své služby nebo své výrobky. V kulturním domě je takzvaná Aničina dílnička, kde můžou děti si něco vyrábět či malovat. No a ve 14 hodin sem přijde i dechová hudba, která následně bude hrát v restauraci kulturního domu, takže ten program bude až do pozdních večerních hodin. A právě do kulturního domu za dětmi jsme se následně vydali. Máme tady spoustu šikovných dětí, které si za náma přišly vytvořit strašáka do zelí, kuchařku a kuchaře, tematicky k našim dnešním zelňačkovým slavnostem. Všichni jsou moc šikovní a tvoří si tady panáčka maňáska, kterého si potom můžou samozřejmě na památku odnést domů. Gábinko, co jsi dneska vyrobila? Kuchařku. Má sukínku, vlásky, čepici a je vyrobená z vařečky. A honem zpátky ven začaly se vydávat zelňačky. Jakou kapusnicu jste dneska připravili? Já si myslím, že tak jako všechny ostatné týmy, které jsou tu nejlepší, ale samozřejmě každý má svůj vlastní recept. My jsme urobili zelňačku z divočáka, z šenkvického hája. A samozřejmě jsou tam další recepty alebo ingredience, ale bohužel recept nemůžeme prezradit. Vaříme už od roku 2013, dvakrát jsme vyhráli, takže letos třeba to bude po třetí. Odkud jste? Z Ladné, ale já pocházím z Bílovic. Co myslíte, že je ta tajná ingredience, která vám tu soutěž vyhrává? To nemůžu říct. Ale jo, tak jsou tam houby, ty sbíráme sami, hříbky a asi sušená cibulka. Co nabízíte na vašem stánku? No, klasický zelňačky a děláme bramborový placky, klasický s kořením, a ještě s hermelinovým a uzeným sýrem brusinkama. Kdybyste měl popsat váš tým a zhodnotit spolupráci v týmu, jak byste to popsal? Jako u hasičů nemůže nic jiného, jak jedničková spolupráce. A jak velkobíloviční hasiči svolávají na svoji zelňačku? No, klasika, siréna a modrý maják. Dneska nabízíme čepované pivo k horké zelňačce, kterou už máme skoro prodanou.
Potom nabízíme medové perničky, vánoční ozdoby na stromeček, prosecco, protože dneska je hezky, takže aby všichni neprodávali jenom svařáky, takže máme i něco studeného. A taky máme grog, něco na zahřátí a to bude asi tak všecko. A hlavně teda tu zelňačku, kvůli které jsme tady přijeli. Spoustu dobrot, čerstvý vzduch a dobrá nálada. Ideální předvánoční akce. Věřím, že ta dnešní sobota bude takovým příjemným startem do toho adventního času, který bych si moc přála, aby lidé prožili v klidu a ne ve stresu. Máte nějak málo?